Nedávno jenom jsem se soustředil na konverzace nebo na YouTube a taky Anki i Harry Potter. Tak kromě toho ještě nic. Tak chtěl jsem zlepšit moje gramatiku. Tak A co máme. děláš za učebnici? Jsou Snaž. frázy v angličtině, že musím udělat překlady do češtiny. Tak dělám a potom dám si na italki pro lidé, aby lidé Opravili. opravili. Super. Jo, a máš lepší češtinu. Myslíš? Myslím, že ano, že, jak říkal, kromě toho musím ještě, jsem nedělal nic a blablabla.